Ahoj, vítejte na mým úplně přednášce. Já jsem Dan Hale, z projektu jsem zakladatel a CTO. A my stavíme takovou strašně zajímavou aplikaci, která pomáhá produktovým týmům z celého světa líp pochopit potřeby svých zákazníků a na základě toho líp nastavit svoji produktovou strategii. Už máme docela zákazníků, mám jich asi 1400, některý z nich jsou docela velký. A řešili jsme takový zajímavý problém, jakým způsobem takový zákazníky, jako třeba Zendesk nebo InVision, přesvědčit, aby si k nám dali svoje data, které jsou poměrně cenné, protože to jsou informace o tom, jaký mají strategický plány s rozvojem jejich produktu na další rok. A jsou to osobní údaje zákazníků. A co jim vlastně ty zákazníci říkají o svých produktech, kde vidějí slabiny, kde vidějí příležitosti na tom trhu. Takže jsme si prošli docela zajímavou cestou, jak přemýšlet nad security u takového časového produktu. A jakým způsobem jednak teda zajistit, aby ty data fakt neunikly, aby ten produkt byl zabezpečený a jednak jakým způsobem přesvědčit právě, či zákazníky k nám mají věřit. A na začátek bych si chtěl zeptat, kdo z vás pracuje na nějakým takovým produktu, který je v produkci, máte rád zákazníky, a tohle věc to musíte řešit. Je to někdo z vás? Super. Tak jo, a tak to bude pro vás, abyste si testovali, jsou věci, na které je dobrý nezapomenout, na které je dobrý myslet. Začnu s tím, jako když jste úplně na začátku a teďka přemýšlím o tom, že byste na začátku ten svůj produkt launchili, tak to jsou taky checklist věcí, co byste měli udělat předtím, než to uděláte, než ten svůj produkt vyšlete do světa. Nejdobrý začít tím, že si přečíst znova dokumentace, manuál tím frameworkům, co používáte, když jsme se třeba začet na Ruby Rails, tam je super dokumentace, která vysvětluje, jakým způsobem je security Ruby on Rails vyřešená a je docela jako překvapivý, že všechny ty defaults nejsou automaticky optimalizované na security. Takže je dobrý si přečíst toho pohledu, jestli si uvědomili, co ještě musíte přenastavit a změnit tak, aby ten produkt byl zabezpečený. Druhá věc, co je dobrý, je si udělat přesnou, jaký různý typy útoků existují na světě, pro které proti kterým si budete muset bránit. Já sám si to doporučuji, to je to super website OWASP, což je Open Web Application Security Project, je taková jakoby výky k tomu, kde popisují všechny ty běžné útoky, jako je třeba Cross-Site Script nebo SQL Injection, a máte k tomu přehled všech těch možných kombinací, ve kterém způsobem ten útok je možný udělat, třeba u cross-site scriptingu několik stovek, tak aby se si viděli přes toho, jako jaký jsou všechny možnosti, na co by se neměli zapomenout. A pokud se o tom chcete dozvědět víc v krátkém čase, tak doporučuji přednášku, bude dokonce od 15.30 o právě tady různých útocích, takže na to určitě se ještě podívat, pokud vás to zajímá. Takže to je jako první krok, co byste měli udělat, se jako edukovat, a po těch frameworkcích je těch library, co používáte. A další věc, co je dobrý dělat, je začít skenovat svůj kód. Jsou různý nástroje na statickou analýzu kódu, které vám pomůžou automaticky odhalit nějaký běžný chyby, co byste v tom kódu mohli mít. A třeba pro Ruby existuje Breakman, co podobný pro ostatní jazyky, takže na to se určitě podívejte. Třetí věc je, že můžete stejně tak skenovat svoje dependencí, pokud žádný nějaký open source libraries a je u nich nalezena nějaká security chyba, tak se dostává do nějakého společného adresáře těch chyb a když jste schopni si nastavit svoje continuous integration pipeline, tak by vám zabránila nadeployovat novou verzi vaší aplikace, aniž byste měli fixnutí všechny tady chyby. A další věc, co je super, je podobně si dá proskinovat i vaše server konfigurace. Můj oblíbený nástroj na to je Mozilla Observatory, což vlastně proskinuje všechny ty nastavení SSL, nastavení různých security headerů, pomůže nám to zajistit, že prostě nemáte aktivovanou třeba nějakou starší verzi SSL protokolu, která už třeba se teďka nepovažuje za bezpečnou. Takže to je takový základ, teďka ještě předtím, než to pak jako pustíte do produkce, tak ještě rozhodně doporučuji si najmout nějakou firmu, která udělá úvodní penetrační testování. Tady ty penetrační testy my třeba děláme každý půl rok a vždycky se snažíme na to najmout jinou firmu, protože každá firma má trošku jiný způsob, jak to dělá, že pokud budete měnit ty různý firmy, tak pokaží otestují a najmou trošku něco jiného, takže to jako super dělat, ale určitě to doporučuji dělat. To nejdůležitější ten první test, kdy vám ověří, že vaše nastavení sessions, cookies a takových základních věcí je to dobré. A to je pak něco, co vy do budoucna moc nemění,
umíte, tak hlavně je to dobrý dělat od začátku. Tak jo, takže to je takový základ. A teďka si myslím, že pokud děláte všechno tady to, tak už můžete tu aplikaci začít pouštět k světám, můžete se najít první zákazníky. A když se vám tady to povede a daří se vám a máte prostě už první nějakou řadu zákazníků a třeba narizujete nějaký, získáte nějakou investici a začnou vás psát nějaký publikace jako TechCrunch, tak to se vám stane za chvilku. Já vám přijde takovýhle veselý e-mail, který říká něco ve stylu jako ahoj, já jsem tady Abdul z Karáčí z Pakistánu a našel jsem tady strašně závažnou security chybu ve vaší aplikaci, je strašně nebezpečná. Máte tady nějaký bounty program, který jako platíte peníze za odhalení chyb. Musím říct, že jako mě docela zatrnulo, když nám popravíše taky lidi mě bounty, jako, co jsme tam pokazili, co je ta chyba. A uvědomil jsem si ale, že je to strašně jako super pomoc. A prostě funguje tak, že tohle to jsou typický lidi z velice dobrých technických univerzit z asijských zemí, jako právě Indie nebo Pakistán, který tráví celý své dny tím, že se dívají třeba na TechCrunch nebo podobný weby a dívají se, který nový startupy získal nějakou investici. A pokud získají investici, tak oni jdou a rychle jako protestují, strávají třeba 2-3 dny, že testují tu vaši aplikaci, hledají tam nějaké chyby. A pak, když jako tam něco najdou, tak se vám snaží psát a získají se to nějakou bounty a z toho vlastně žijou. A za takový bounty se typicky dává třeba 50 nebo 100 dolarů. Takže je to vlastně docela levný způsob, jakým si nechat tu aplikaci takhle testovat. A nám to začátku třeba docela pomohlo jako doplně k těm penetration testům, co jsme si sami platili. Že je to vlastně jako super služba, co tady se teď dělá, je super s nima mít dobrý vztahy a využívat to vlastně z začátku. Ale tam v té chvíli, kdy najednou jste daleko častěji strašně nějakých takových útoků, ať už se dobrýma nebo jako špatnýma myslama, tak je dobrý se zamyslet nad tím, okay, jako jaký jsou další security opatření, které můžeme udělat pro to, aby jsme byli ještě trošku bezpečí. A jeden takový můj oblíbený je Content Security Policy, což nevím, jestli znáte, je to super header, HTTP header, který posílá váš server a pomůže vám zabránit hlavně cross-site útokům tím, že vlastně nadefinuje z jakých zdrojů ten browser, který pouští vaši aplikaci, může spouštět třeba nějaký JavaScriptový kód. Je to něco, co je složitější na implementaci, zvlášť když používáte něco jako segment nebo Google Tag Manager, který už vám umožňuje loadovat různý skripty třetí stran do vaší aplikace. Přejmě vy musíte vychytat, co jsou ty všechny domény, z kterých ten browser má být schopný ten test na JavaScript pouštět. Takže je to něco, co vám bude asi trvat trošku neimplementovat, nám to trvalo asi 2 měsíce, než jsme to všechno vychytali. Ale určitě se to vyplatí, protože to je jako další level ochrany proti útokům, jak je právě to stejské. Další věc, který jsem předtím nevěděl, což je vlastně super, jsou web application firewall. A my třeba používáme Scream a to je vlastně taky taková sasová služba, která funguje na principu, že skenuje všechny requesty, které chodí do vaší aplikace a snaží se k tomu najít nějaký indikace toho, že se na vás někdo snaží útočit. Ať už je to přes nějaký takový jako chytřejší regex vyhledávání, podle kterých se snaží právě odhadnout, jestli někdo snaží o nějaký typu cross-site script nebo SQL injection, anebo se snaží hledat nějaký pattern, například když někdo připojuje přes nějakou anonymizovanou síť jako Tor, nebo se připojuje přes různý proxy servery, tak se snaží jako analyzovat na základě toho, když jako odhadne, že se vás, na vás někdo snaží zaútočit, tak je schopný tady to uděláte za boko. A to je jako super v tom, že typický hacker, ať už je to ten white hack s dobrýma, dobrýma umyslama nebo s horšíma umyslama, tak typicky jako přijde jako si nějaký program, který skenuje tu vaši aplikaci a zkouší všechny možné typy útoků a tady ten nástroj ho zablokuje vlastně tady to dřív, než bude schopný něco najít. Takže tohle je určitě doporučuji. A poslední věc, kterou budete muset zvážit, je, jestli chcete sformalizovat ten váš bounty program. Má to ty výhody, že můžete se subscribenout na právě různou službu jako HackerOne a potom jako vypublikujete do světa, že máte tady tu aplikaci a chcete, aby vám tam chodili tady ty Whitehead hackři a security researchers a zkoušeli tam hledat nějaký ty chyby a že máte oficiální tady jako
pravidla pro to, jak to dělat, zároveň oficiální jako bounty, které dáváte nějaký konkrétní hodnoty, které se potom vyplácí za to, když někdo něco najde. A je to super v tom, že tím podpoříte ty security researchery a oni budou víc chodit k vám něco hledat, což je super, ale zároveň musíte zajistit, aby vám pak něco nerozbili, takže ideálně musíte mít separátní instanci vaší aplikace, kde si to můžou dobít, jak potřebují a neohrozí to chování vaší aplikace pro další zákazníky. Tak jo, tak to je takový jako druhý level a už vaše aplikace měla být uměně bezpečná. A pokud se vám daří, tak se stane další věc, a to, že se budete snažit přilákat nějaký větší zákazníky. A prvně, co se stane, když vždycky za nám přijde nějaký větší zákazník z Zendes, tak vám teďka pošle takovýhle veselý questionnaire, takový jako spreadsheet, který je typicky prostě 300 různých otázek. A i když to vypadá jako angličtina, tak já jsem si vlastně vůbec jako nerozuměl tomu, co jako chtějí, co to znamená ty různé zkratky, které tam jsou. Říkal jsem si, ty jako, co to vlastně u mě chtějí. A byl jsem se tak jako zaskočený, protože mi to vůbec nedává smysl, protože si jaký všichni jednoduchý otázky, ale jako nevěděl jsem, co se ve mně vlastně čeká. A tak jsem jako se o to zajímal, zjistil jsem, že vlastně všechny tady otázky vychází z nějakých security standardů a certifikací. A to je něco, co je dobrý, kdyby se s tím trochu seznámil. Takový čtyři hlavní jsou tady ty, HIPAA, SOC, PCI a ISO 27000. A pokud neřešíte zdravotnický nějaký data pacientů, tak ta HIPAA, to asi nebudete potřebovat, protože právě řešíte jakým způsobem zabezpečovat údaje pacientů. PCI je zase certifikace, kterou byste potřebovali, kdybyste řešili údaje o kreditních kartách, platebních kartách vašich zákazníků, čemu se zase můžete vyvarovat, pokud používáte nějakého providera, jako je třeba Stripe. A jinak ty dvě hlavní, který je dobrý znát, je to ISO 27000 a SOC 2. A to ISO 27000 je evropská certifikace security, kterou u vás budou chtít spíš evropský zákazníci a ta SOC je spíš americká. A jsou hodně podobný, takže jedno asi čím začnete, ale k čemu jsou super tady ty standardy certifikace, je, že vám vlastně umožní si zamyslet, co jsou všechny ty oblasti, na kterými byste měli jako přemýšlet. Jak vám tady dám příklad jako obsahu třeba tý ISO certifikace, tak vlastně to bude to jako seznam nějakých kapitolů a security controls, který vám pomáhá řešit, a je to od toho, jakým způsobem máte řešení šifrování až přes a jakým způsobem vaši zaměstnanci mají mít zabezpečení své počítače a co máte dělat, když třeba naberete druhým zaměstnancem nebo se s někým okloučíte. Tak je to vlastně super v tom, že vám to dá celkově jaký framework, jaký všechny věci by se měly řešit. A pokud se budete zajímat tady o tu konkrétní policy, tak doporučuji si stáhnout dokument, který jsme měli 27002, který obsahuje všechny ty best practices a vlastně vám říká, jakým způsobem všechny tady ty controls byste měli ideálně naimplementovat a dám taky jako framework, jak přemýšlet nad tím, jak to dělat, jaký odpovědi vlastně do těch dotazníků dávat. A takový super hack, jakým způsobem vymyslet, co jsou ty správné odpovědi a co byste do těch dotazníků měli psát, je, když začnete sami skrýnat vaše dodavatele. Je to něco, co byste stejně tak jako tak měli dělat, pokud používáte nějakého třeba infrastructure provider jako AWS nebo Heroku, tak je určitě dobrý znát, jakým způsobem oni tu bezpečnost mají vyřešenou. Takže vy byste měli vždycky nějakým způsobem jako dohlížet na to, že ty služby, které vy používáte, jsou taky bezpečné. Ale zároveň je to super v tom, že vám to pomůže pochopit, jakým způsobem oni komunikují o své bezpečnosti a jakým způsobem oni vysvětlují, že ty jejich služby jsou zabezpečené. Tím, že tady ty firmy to mají většinou hodně dobře vyřešené, tak je tam jako spousta věcí, co se můžete naučit. A další věc, jako určitě doporučuji si najít nějakého security konzultanta nebo někoho, kdo už tady to víckrát dělal, protože to je to, že dělat jako sepsat kupu dokumentů a security policies, který vlastně definují, jakým způsobem se sami a jakým způsobem přistupujete k bezpečnosti. A je strašně hodnotný mít někoho, kdo už to dělal v řadě firem, aby se nemusel vymýšlet sami vůbec znovu. A vlastně výsledkem tady toho všeho by mělo být, že vy dáte dohromady takový jako security review dokument, který vám pomůže jako vašim zákazníkům komunikovat, jakým způsobem všechny ty věci. A máte vyřešen
plus ideální by vám rozhodli pořád dokola nějaký dotazníky na ty security audity, ty taky dobrý si udělat vlastní, který je nejrozsáhlejší a obsahuje všechny odpovědi na všechny možné věci, které si kdy mohli zeptat, a které je to jedno. A pak se to, aby se pořád jako vyplnili dokola ty konkrétní různý, tak jenom posíláte zpátky ten jeden a tím to máte vyřešen. Tak jo, tak to je všechno, co jsem chtěl říct. Nějaké otázky? Ptejte se. A nejnáročnější byla ta dokumentace těch jako security policies a vůbec jako připravit ten jeden security questionnaire vyplněný, který popisuje, všechno máme vyřešené. Takže tady ta dokumentační část je vlastně jako složitější, časově náročnější, než už samotná implementace těch věcí třeba v kódu. Tak třeba penetrační testy, a my jsme platili od 40-50 tisíc za ty nějaký úvodní, které byly poměrně malý, to bylo třeba jako 2 lidi, 2 týdny, nebo ještě méně času, až po třeba 120 tisíc, 140 tisíc, a za ty jako složitější, protože aby test byla větší. A no, jinak způsob našeho času. A screen stojí třeba $500 měsíčně, myslím. A tak. Takže není tam nic jako zásadně, jenom to byl náš čas, prostě my jsme naši výváři a to museli pracovat, ale teďka to asi ne. Nesečtu v hlavě. No, tak jenom, že to není jako, že každý knihu měl byl pořád nějaký security problém. No, tak prostě se to updatene a tím zajistíte, že to je prostě opravdu. Se nás na to ptá, ale vlastně, když vy tu certifikaci znáte a jste schopný jim odpovědět, jak máte vyřešit všechny ty security controls, tak to často je to dostatečné. Takže nás ještě žádný zákazník jako nedotlačil k tomu, že by řekl, ale jako máte si hezky odpověděli s tými certifikaci ne, nebo vám jako nevěříme. Takže spíš to dobrý mít dobře vyřešení a být schopný odargumentovat, proč to máte dobře. Ještě, když byly ty penetrační testy, řekněme na každém tom kole toho penetračního testu, kolik jsme našlo chyb a jak byly závažné u vás? Našlo se třeba 10 chyb a jako nebyly závažné tak, jako, že by sami o sobě byly zneužitelné. Většinou to je o tom, že máte strašně moc jako různých vrstev do té zabezpečení. Jo, například my na ty penetrační testy typicky vypínáme ten web application firewall, aby jsme zjistili, že kdyby nějak náhodou třeba nefungoval, takže stejně je to všechno v pořádku. A takže většinou tam jako víc úrovně, když se snažíte mít všechny ty úrovně jako vyřešen dobře, a když nějaký jiný něco najdou, tak my to jako fixujeme, když je to jako jenom prostě nice to have best practice. Takže většinou tam něco najdou, nebyl jsme měli tam nic jako zásadně závažného, neměli jsme žádný incident, takže by se taky něco stalo. Penetrační testy, z toho chcete být jako útok z interní sítě a jako zaměstnanské báze, nebo
my to máme zón na HERPu a na AWSku, takže vlastně testy naší interní sítě jsme ani nedělali, to není nějak významná vůči tomu produkčnímu systému, a ani jsme netestovali vyloženě jako prostě sítěvou infrastrukturu HERPu, jenom jsme se měřili na tu aplikaci. Jestli jsme testovali zaměstnance. Jo, to jsme v penetračních testech neřešili, ale řešíme to jako sami a se týče interní policy, s jakým způsobem naši zaměstnanci dobré dostávají zpráva, přístupy k interním službám a jak jsme mají zabezpečnost jako přítěž. Tak ještě nějaký dotaz? Pokud ne, tak díky moc, Dané.